Ahoj, já jsem Maki a kam čumíš, kam jdeš? Ahoj, já jsem Maki a vítám se zase u dalšího dobrodružství nějakou s Vendou. Čus. A beru to z první osoby, pardon, Vendo. Já jsem myslel, že jdu takhle za tebou, jakože ahoj, tak jsem, tak ne. Mně se nechtěla dávat ta F5. Ježišmarja. Sorry. Jinak minule to u mě nevyšlo, vím o tom, a jinak jsme? Jsme lidi na Venuši. Jo, jsme na Venuši, na krásné Venuši. A měli jsme za úkol si najít krásného bose a konečně jsem ho našla já a ne Venda. Jo, já jsem normálně ho nedokázal najít, protože my jsme oba dva šli zase jiným směrem a já furt nedokázal najít. No a najednou Magi, mám ho a já pak. No já jsem strašně ráda, že jsem konečně v něčem první. Ne. Po každý toho bose jakoby našel Venda dřív a teďka to je pro mě podsta. Tak aspoň něco. No jasný. Jinak udělali jsme si ten nebo tu věc, jakoby kdy můžeme trošku žít a tak už konečně to vytváří i kyslík, Vendo. Měli jsme s tím problémy, protože furt nám to hlásalo, jakože kyslík se hned spotřebovává, takže se tam nic nedává. Ale teďka, když jsem tam byla, tak už to celkem šlo. Tak uvidíme, až se vrátíme, jestli to bude všechno ok. Jinak tyhle ty... Wow. Do hajzlu. Dobrý, počkej, to zničím. Jinak tohleto, tenhle ten červený Venušin brick, tak je fakt hustý. Vyť, vypadá dobře. Si to pak půjdu vytěžit. Venus Dungeon Brick se to jmenuje. Zdrhám. Super, já jsem... Umřel? Ne, ale přímo u něj jsem byl, no. Škoda, že jsi neumřel. Hele. Hodou. Jdem házet jako torčky. Vypadá to fakt tady dobře, musím se přiznat. Jo, mně se strašně líbí ta červená barva. To je fakt jako dobrá. S tou oranžovou. Jo, ale tu oranžovou moc nevidíš, ale tohle je fakt dobrá. Co tam máme? Oh. Co to je? Nevím, ale je to jídlo, to beru. Surfurik, no, ten bucket beru. Enchanting. Tak. Chceš legíny? Beru si legíny. Ber si, nějaký music disk tam byl. O, mi se teďko laglo. No, tak seš Maki připravená. Tam je něco novýho, vidíš to? To jsme ještě neviděli. No, jsi připravená na pavouka? Jo, tady je pavouk, já myslela, že tady je creeper. Ne, toho už jsme přece měli. Jo, fakt, aha. Je, jak se zabíjí pavouk? No, tím, že to nebudeš flákat, ne? Kámo, ten je pěkně nechutnej. No a ne, že ne. Bude mít ještě kamarády. Já tam nejdu, já se zatím na tebe koukám. Pojď, ježiš, Makino. Počkej, ale ona nějaká lehká. Pozor, počkej. Trochu mi co to dělá? Jde nahoru. To jsou ty tví děti malí? Jo. Víš, koho mi to připomíná? Koho? Harryho Pottera. Proč Harryho Pottera? No tam je, že jo, ten, jak se jmenuje lidi. Aragog? Jo. Ne. Tak musíš teďka používat kouzlo, no nic. Proti pavouku, chápu. Nevím, jak se jmenuje. Já jo, ale nevím to vyslovit. Dobře. A jak tyhle ty jako dostanu dolů, pojď dolů. Máš tluka šíp? Nemám. Já jo. Bych ho sebrala, já ne. Já jsem ho trefil. Jo? Ale tak... určitě tak vyskoč, ne? Jo, já zapomněla, že tady můžem skákat. Ježišmarja, co furt mi tady něco zabíjí, něco neviditelný? Jo, tady ty už neviditelný. Tady někde je neviditelný. Vidíš, už ho vidím. Jo, aha. Teda už ho nevidím, ale někde tady je nade mnou. Je po něm, ne? Ne, jo. Furt tam je. Zmetku. Dobrý, je po dobrý, něm. Je po něm. Už to padá. Dobrý. Zapí. Oba mi nedává žádný háto, žádný... Ježišmarja, pojď se, to je čupka. Mi jako nedává nic, jo, takže jo? To v pohodě. Tak možná buď rád. To teda. Ve vzduchu jsem jí hitla, jeho, toho dobře. Pavouka, no, nevadí. Zap to. Jako ani tyhle ty mrňavíti, a tohle to si pak vytěžím. Jo, to drakonik, co to je? Nevím. Drakonium, orečko, hele. Už bude mrtvá, v klidu. Je po ní. Už je mrtvá a tohle si beru. Zase bude ten samý zvuk? Asi jo. XP! Ne, neslyšel jsem nic. Taky hele, ne, mám to. Ale tohle chci. Mám ten klíč. To je nějaký prášek divný. Tak si to vem. Ne?
Hele, a pod tím je kejvka. Kejvka? No fakt, že jo, kejvka. Hustý. Tak jdem, pojďme kým to otevřít a schválně si z toho dostaneme novou loď. A jinak tohle to je hustý, co to je? Já z toho nic nedostanu, tak nic. Já tam si taky vyskočit, dobrý, už tam jsem. Tak jo, 3, 2, 1. Bylo tam něco? Jo, ne. Shield controller. Jinak nic. Počkej, shield controller, ten si můžu dát... Oh, ale mám na sobě štít. Oh, hustý. To bylo pás toho. No hustý. A počkej, ale tak tím pádem my musíme najít ještě nějakýho jiného bose, protože tady jsme nenašli žádnou... No. Loď. No, tím pádem musíme jít zase hledat vendo. To je pěkně na prd. Jako, nevím no. Tak jsem zase nahoře, když čak, jestli se chceš portnout. Budu asi muset, takže to je pojďma kousek. No a my jdeme zase hledat. No, asi vypadá to tak, takže lidi, dejte nám zase chvilku a my jdeme skákat a běhat a hledat. A lidi, tak novinka. Nakonec jsme teda s Maky nezačali nic dělat, jinak Maky, co to tady je, vidím to modrý, taková koule. O, to je ten tvůj kyslík, to je ten kyslík tohohle toho, ale on strašně rychle mizí. Zajímavý. Ale teďka se plní. Tak nevím, no, je takový nestabilní. Takže to funguje. Jo, ale je to takový nestabilní, nevím, co s tím je. Nevadí. No nicméně, chtěl jsem říct, to, že jsme to lidi vyřešili. My nakonec toho bose hledat nemusíme, protože jsem zjistil, že pokud chceme jít na nějaký jiný planety, konkrétně třeba na Merkur, protože to je právě z jiného modu, ne už z Galacticraftu, ale z modu Extra Planet, protože mod Galacticraft je do té Venuše, tam končí, tak v podstatě právě z té Venuše jsme měli získat jenom tenhle ten shield controller, co mám teda na sobě, tak jsem ho lidi jenom teďko givnul, nedivte se, prostě jsem ho givnul, aby ho měla i Maky, vem si ho, zajího se do toho inventáře a tam na poslední místo tam nahoru. Jo, to je na tu hlavu. No. Jinak na ten shield by ti měl dávat právě jako prostě to, že by ti nemělo nic uškodit. No, dobře. Nevím, jsem na to reálně zvědavý, jako jak to vlastně bude fungovat. No, a chtěl jsem říct, že teda na to, aby jsme se dostali na Merkur, tak právě potřebujeme raketu tier 2 a výš. My máme tier 3. Aha. Takže nám stačí tahleta raketa, aby jsme mohli jít na Merkur už. Tak proč jsme tam už neletěli, sakra? No tak můžem už teďko. Jo. Jestli chceš, můžem. Tak co tady? Co tady? No ale jako jo. Jo, je to pravda. Tak jako letíme rovnou? No, a ne. Dobře. Jinak na Merkuru taky další boss, takže to bude potom super. Hele, já si dám raketu sem. Jestli je klidně tam. Sak, jo, dobrý. Ty jsi zda jinej. Jo, už to vidím. Máš to tmavý. Raketa tahleta. Šup. A pohoda. Fuel loader, to by tady dám taky fuel loader. Máme někde ty solární panely, takže to dáme rovnou vedle toho, jestli se to teda bude... Asi to bude fungovat, doufám v to teda. Ne. Dobře, tak to musíme napojit zase. Bože, kabel máš? Kabel mám, no. Dáš mi ho tam. Já tam dala blbý kabel. Ha, no. Člověk, když jich má víc, to je hrozný. Ano. A ještě tam pochnu, jaký potom hoď ten... Já, ty to ti... Otoč to. Jsi to dal v obráceně. Pardon. Debil. Shift. Bože. To je tak, když leseš tam, kam nemáš. Jo, ale já chci napojit to, aby to šlo. Dobrý. No, konečně. Tak, dej tam ten tvůj. Benzín taky. A benzín máš? Ty ho máš, ne? Aha. Sakra. Jaký sakra? Jeden bude stačit? Hele, abych víc, já nevím. Tak dva, víc tam dávat nebudu. Dobře, tak ho dej tam i mě, prosím. A vlastně můžeme asi letět? Ok. Myslím, že... Jo, možná akorát bychom měli počkat, jestli se to tam teda naloaduje do té rakety. Ať se to úplně teda zastaví, já nevím jako jak dlouho to bude trvat zase. Ale vidíš, třeba i u tebe stranou furt ten benzín dává, no. Jo, tak a to vidíš jak? No když do toho jdeš, tak ono to tam jako ubejvá furt. Mhm. Jo.
Takže, no, jako nevím, no. Hele, všimla jsem si až teďka, že ta raketa nahoře má červený a zelený světýlko. Dává tam světýlka, co? Mm. No hele, koukám, že už se to tam nedává, takže letíme. Ha, teď budu vejšťá. Ale ty jsi, to je nefér, ty jsi to neodpočítával. No a co? Tak jo, my doletíme nahoru a pak uvidíme, kam pojedem. Vlastně, jenom si už teď říct. No. Že teďko jsem si vzpomněl na to, že ještě právě v tom Galacticraftu my můžeme letět i na asteroidy. A k čemu nám budou nějaký asteroidy? Já právě nevím, ale vím, že se jako, že to ještě v tom modu je, že jako můžeš buď do těch asteroidů, anebo mm-hmm. na tu Venuši. Dobře. S touhletou přímo právě. Hmm, dobře, tak uvidíme. Tak Maki, jdem teda na Merkur. Ježišmarja, kde je Merkur? Mercury. Mercury, už to vidím. Jo. A dejte na to, tam máme teda tier 3 a dáme normál launch. Zase. Na Fera teďko nevím, jak bude vypadat Merkur. To jsme nevěděli ani s tou Venuší. Co se... Drž space. Ne. A chcípám. Já chcípám taky, já vím proč. A taky... ví to až teď? Jo, chcípnem, já jsem chcípnul. Da-da-da-dum. Víš proč? No. My musíme mít nějakou tu termální věc zase. Jakoby thermal protection. A my máme doma. Ne. No my nemáme vůbec. Aha. To je zase něco jiného, sakra. Takže mám takový blbej dojem lidi, že to budu muset givnout, protože odsud se ani stejně nedostaneme bez toho. Jo. No tak to vyřešíme. Tak už jsme to nějak vyřešili, já jsem teda pěkně naštvaná. Nemám svůj baťoch a samozřejmě věci v něm, ale zjistila jsem tady, že tady jsou nějaký solid meteorit irony. A bloky, a je to úplně hustý, takže tohle těžím. A třeba teď vůbec nevím, kde pak seš, kam vůbec šla. Tady dolů jsem šla, od toho kousek. Fakt je to kousek, to je asi nevím, 10 metrů. Jednoduše, radši dám tepl. Dobře. Co to je? A jo. To je ten meteorit a dělá z toho ingoty klasický, jako meteorický, to je úplně pecka. Sice nevím, jestli to budem moc používat k něčemu, ale těžím to. A asi nejvíc to mě štve, že nemám taky ta tekutina, kdo si všiml, že jsem tam sebrala z jedné čestky tu tekutinu, tak tam mě snad nejvíc štve, jinak co se dá dělat. Jo, a já už mám ty ingoty rovnou, nemusíš je vypalovat. Ne, nemusíš. A jinak to je, že si nemůžem dělat základnu, protože nemám věci na to. Takže nevadí, a jinak je strašně divný, jak to slunce je strašně blízko. To teda. Jako fakt je to divný. Ono jako co si bude Merkur je že jako první, viď? No jasný, planeta, ale no. Právě bych čekala, že ta planeta tady bude ještě víc hořet než tamta a tady nic. To je jak měsíc. Jako je, ne, to možná kvůli tomu to je takový jako vyprahlý. Vyprahlý? Tak to bych si představila jako žlutý a ne bílý. Vypadá to trochu fakt jak měsíc, takže... spíš bych to asi viděla, že bychom se takhle jenom s Vendou jako porozhlídli, jestli tady něco nenajdem. Jinak tady je, jinak jako nic jiného asi zatím dělat nemůžem. Hele, tam asi něco. Já vím, že by tady mělo být, měla být nějaká ta vesnice, jak jsem říkal. Jo. Což jako na to jsem, co to tamhle dole? No ty žlutý, že jo? Kde to čumíš? Jo, kár pozor, je tady docela dost velký ten skok a ono ti dodává docela dobrý damage. Jo. Dobrý zatím. Párkrát zkoušel, víš. Je tak. Hele, to vypadá jak sandstone. Je to spíš přijde, jak kdyby to bylo nějaký diamanty? No. Jako v endstoneu? Ne, v endstoneu, myslela jsem endstone, pardon. Abyssum or. Uuu. Myslím si, že to ale známe. Jo. Myslím si, že jo. Ale nevím. Ale nevím, podle mě asi jako možná ani celkem k ničemu, jo. Jako jo, ale tak... Hezký mít další něco novýho aspoň. To jo, jinak je zvláštní, že ta země... Je tak blízko? Je větší, než na Venuši. Jo, no. Že ne, tam od týhletý jsme dál. Jo, vlastně bylo to tak, jenom jsem si vzpomněl, že já jsem, jestli to nahoru nebylo na Marsu, ale ne. Je větší jak na Venuši, no. Je to zvláštní teda, no. Oh, vesnice! No. Jo, našel jsem jí. Jak ty... No, kde seš ty? No, za jsem... tebou, seš akorát rychlejší, než že jsi našel ty. No našel jsem jí. Ne, houby. Uvidíme, jaký budou ty villageři, na to jsem strašně zvědavej. Mhm, tak to asi už se dozvíme. Teda musím říct, že tady pěkně na...
dvě věci, ta, ten povrch. Mm. To teda, no. Jinak to máš takový obří, ty obří... Merkur Stone. Počkej, schválně, koho tam teda najdem. Dobrý den. Je on ten samý, co je na měsíci. Já, má jakoby stejný oblečení i barvu? No. Ne, ne. Já jsem... Jo, tady máš. A jo, tak jsem čekala, že budou třeba červený, nebo prostě jako jinou barvu, že budou mít. Nebo třeba víc očí, veď. Ne, to zase ne. To by zase mít nemuseli. Škoda. Více očí. Ale jako je to hustý, jakože i takhle tady jsou teda tyhle ty vesnice, ale jako, no. Já vám dám sem světlo, chudinky. Chudinky. Je. Yeah. Jako je to celkem zajímavý, teda bych se přiznal. Jo, ale kam zase jdeš? No dál. No dobře, hele, tady zase tohle. Nebo nechceš? Jo, jdem ještě dál, už mě bolí teda malíček, jak držím ten shift. Dobře. A problémy, maky. Ale jako chápu, no. Tady je takový zvláštní. Strašně divný hory úplně. Jo, teď jsem to právě chtěl říct, že to je takový ty kousance, viď? Jo, jo, jo. Nevím, celkem by mě zajímalo, čím to je, nebo vůbec jak ho to napadlo. Taková, no to je právě ta generace toho... Do prči, tak teďka umřu. Ne, dobrý, jedno srdíčko mi bylo. Jenom jedno srdíčko, čekala jsem víc, když si tady říkal, o, tohle má dost takový divný tvar. Co chtěl říct, maky bych cípla. Hej. Zajímavý, ale jinak asi tady, je tady vůbec něco ještě jiného? No ten boss ještě určitě ještě tady je. Boss. A chceš ho dneska dát? Hele, asi ne. Nebo necháme asi si ho na příště? Já bych ho nechala na příště, abychom se zase mohli dostat kam dál. A myslím si, že bychom to tady mohli ukončit. Jasný, můžem, ale jako bych chci říct, že příště právě, jak budeme dělat toho bose, no, tak z něho už právě dostaneme tu lepší loď. Jo. Nebo tu raketu. Nová tekutina, potřebuji kyblík. Takže to bude super? Subsurface. Ok. To chci pak. Ne, to nej, to je subsurface, to je ten kámen. Jo, aha, to je ten čutr, tak tu vodu, počkej, uděláme to něco, když do toho spochočím. No zkus. Jo. Jo. Počkej, já se kouknu, já mám, hele, já mám tu empty cell, takže jestli chceš na... To mám taky, ale nevím, jestli to... Jo, jde to fakt, že jo. Co z toho dostaneš? Infe... to číst nebudu, přečíš si to. Dobře, počkej, ukaž. Ale tím pádem chci ještě tu zelenou vodu z jo, toho minulýho. Jo, to je infikovaná voda, maky, tak to ne. Ne, já to chci. Je. Sbírám vody. Infikovaná voda. No aspoň to můžu na tebe vylejt. No nic lidí, myslím si, že to tady krásně ukončíme. A Venda ještě asi někam půjde. Koukám. No, my teda v příštím díle zkusíme udělat toho bose a dostaneme se opět dál. A to jinak asi bude vše, takže se mějte krásně a čus. Čus.